Čau, Steveniaci a Steveniaci do show jde vlastně tak do jiný než já, Steve. Čau, ještě jednou čau. Jsem tady spolu s Rekordmanem. Dobrá, a dneska si zahráme tak trochu hororovou hru a ta hra se jmenuje vlastně Ace. Nice. A právě se tam vítá divná hlava, který jsou všechny nějaký blbý paní. A má nějaký střelo na provázku. A za chvíli uvidíte. Taková střelo na provázku. Vlastně natáčet jen dvakrát, co když vám nebnem, to já, Rekordman. Neskus si, hej, jakože tam ty to nemáš. Já jsem tam měl. Co? Co? To sklep. Kde to sklepu? No, ty seru. My jsme natáčeli předtím ještě jedno video, který se nám zrovna nepovedlo. Kde? Ale stále ve sklepě. Jsem ve sklepě a mě to hned nebylo. Takže jsme měli to se nahoru. Sklepík. Jsem hrál ochotová kvůli štrve. Co to bylo? Luko! To jsme se šešli, že jo? To teleportnu. Teleportnu. Druhý patru. To je nějaký šera. Je tady? Blízko. To je taky všechno. Bohu je strašně blízko. No. Počkej, já se to... Nechodil bych tam. Jo, podělám ty židla. Ty židle by se jenom pizzu. Ty krávo. Uško. Když tam bude Ron, no tak je blízko. Jo, bacha, nekoukej se tam. Hej, ona tam přímo přiletěla. Ty viděli jste to, ty provazek? To mě štíhlo, jen tak přišel. Hej, ty to zase. Vidíte? Ty píčo, já se počujem. Hej, tam nedělej. Haló. Já jsem dělal, maminko. Hrajte, jak to dělám. Mám jít naproti? Ne, jdi tudy. Zkus to. O, tak to budu docela kousek s tím. Kolik? Kudy? No, budeme měli tam tedy k tý pánvi, nebo co to je, nějaký... To jsou hodiny. Vlastně. Tak jdeme. Teleportni se dělej! Jo, já jsem si počural! Oh my god! Co to bylo? To je svině! Čůza posraná, ty vole. Alilala. Máš tam pytle? Na co? Ty jdu sklepa, jo? No. Napravuješ to.
Tady? Jdu nahoru. Oh my god. Kde? No dobrá, tak to by bylo asi k dnešnímu videu vše a u dalšího hororového videa. Čau! Čau!